Dobrej. Jo, ne, to dobře přitlíví ta kamerka. Jo, funguje to. Koukám, že... A to pak ale... se jako raduješ tak moc stejně těma rukama. Jsme hráli včera, já nevím, hodinu, možná dvě hodiny. To jste museli být spocený. Vypálíš kalorii. To je super, no. Že jsem tak směla, kolik to stojí. Musíš zeptat Ježíška. Musíš to pejí Ježíška. Aha. Ty jsi nevyskočil. Neumíš vyfixovat takhle. Ale oni to mají připravený. Jo, ty jsi to šitě, jo. Takže... takže vlastně víš potom, jako by byla komunita, podobný přístroje, tak můžeš sedět a prostě povídat jako Skype. Ještě jednou. Hezky. Tomáš je tak řekl. Buď to ze zdrojů z internetu, kde připojí na internet. Buď to bezdrátovou pevnou linku. A nebo ze svého počítače. Funguje to, rozeznává to MediaCenter. Takže, co mají Windowsky, jo, tak MediaCenter, tak všechno. Ježiš, to je bouráku. Se synchronizuje a můžeš koukat z počítače rovnou tady sem. To právě chci vyzkoušet, ještě to nemám propojený úplně ideálně, protože to je přes Cinče a když bych to chtěl jako bylo pěkný, tak musím HDMI kabel. Ono to má i optiku, všechno. Že to ve standardu nedodávají, ty HDMI kabel. No. Bude se ještě dvakrátkej obraz. No, právě, no, že ten obraz bude mnohem lepší, že jo. Tak máme teď, když ty...